kurva, tam běž točit, vole, něco normálního, nevím, ne. To je Money Tool. Co říkáte na Dobrátka? Jste tady druhý ročník. Co jako akcička dobrá, špatná? No, řekl bych, že loni bylo rozhodně víc lidí, což je škoda, že to takhle není. Ale nedá se nic dělat, dáme do toho třeba o to víc a třeba ještě někdo přijde, že jo? Když vás uslyšel, tak přijdu a zprostě ho. Určitě. Zprostě ho už tady máme, tak nepřijedu zprostě ho. Jinak, kdo vymýšlí texty a kdo hudbu? Tak texty dělá hlavně zpěvák, kterému občas taky nerozumíme, ale je to jeho výhradní záležitost a hudbu dělají hlavně kytaristi. Teďka Karel, který s náma hraje, je to novej kytarista, novej, 2 roky, bude s náma hrát letos na podzim, a takže teďka dělá hudbu i on. Takže hlavně kytary, já moc už ne. Hlavně letos nezlobil, jak jsme vzali sebou. Takže uvidíme snad příští rok. Oni tady s náma nehrál, tak snad letos to ještě trošku opepří tady. Já jenom tak, ti, co vás minulý rok neviděli, váš hudební vzor, každého jiný, tak jako zpěváka to asi poznáte, co je jeho vzor. O tom jde? Tak uvidíte sami, já si myslím, že to je jasný. Nechte se překvapit, je to opravdu super.
Co si myslíte, že loni oslovilo diváky, že jste to vyhráli? Diváky nic, ale my jsme podplatili porotu a proto jsme vyhráli, jasně. Celý rok mi to vrtalo v hlavě, celý rok. Osobně se známe s pořadatelem, takže je to jasný. Mimoň, vy jste z Mimoně? No, původně kapela, zkoušíme Mimoni, jsme původně Mimoňáci, ale teď už je Mimoňák pouze tady kytarista, jak všichni už býváme v okolí, takže... Je někdo z vás tuner, nebo tak? Jakože třeba dneska jsou tam mimoňské války, ne? No. Je to tam hrozně nebezpečný, sama bouračka, nikdo tam nejezdí to. Teď se chci zeptat, slyšel jsem v rádiu, že jste tam měli nějaký producer malej, že tam někdo někoho srazil a zabil. Ne, my jsme tady, to uvidí tam. Já myslím Mimoňáci, jako. Nevíš o tom nic? Jenom tak, co pijete? Prej? No pivo. To se zase ptal. A tekilu, pivo a tekilu. No Kiš se ptal, co pijete? Pivo a tekilu, jo? Zlatou, stříbrnou, vulkanou. Stříbrnou. Teď jsem měl nachystanou otázku, změna kapely oproti Longsku, ale to tady už nějak zodpověděl, že? Jenom novýho kytaristu, jo? Kytarista, nový písničky od Loňska, no, další, takže... A jinak jste furt stejná sestava? Jsme pořád stejná sestava. Já myslím, že ten zbytek ani čist nebudí. Takže ahoj, my jsme kapela SIV z Mimoně, mohli bychom začít. Jdu, no. Pojď taky, pojď, dělej. Pojď se, hujer. Tohle to mi musíš vysvětlit, podívej se. Tady máš pondělí píchnu to příchod 6:00. A hned zase odchod 6:02 a hned zase příchod 6:03. To znamená, že se to vrátí, ty jsou jsem tam. Já čtu denní tisk. No to je v pořádku, to ti schvaluju. Ale do práce se tady chodí hned na první pokus, víš?